Takže čau borci, vítám vás u svého prvního videa na tady tom kanále. Chci vám ukázat, co trading za strategii. Vlastně obchoduju přes 8 měsíců. Sleduju zahraniční kanály, tady v Česku se to nedá naučit nějak pořádně tradit. Přijde mi, že v Česku jsou samý skemeři. Jediný, koho z Česka sleduju, je Kobe. Kobe Trades, či jak se jmenuje. Fakt se mi líbil, pomáhal mi z začátku. A tradil jsem jeho strategii, ale aktuálně se soustředím na breakouty. Breakouty trading už asi třetí měsíc. A OK, jdem si to ukázat. Ukážu vám, jak to vypadalo. Aktuálně trading Dow, UMI. Už to netradím v mikru, protože to pro mě ztratilo význam. Jsou tam větší fees na top stepu a trading normálně UMI. Přijde mi to lepší. A tady ukážeme si třeba začátek nebo půlku tady toho ledna odsud. Projedeme jenom týden, abych vám to nějak stručně ukázal, co vlastně obchoduju. Já jsem to ještě tady ten týden neobchodoval, to jsem ještě byl na Nasdaqu, ale vím, že tady ten měsíc byl dobrý a i poslední měsíce. Mám na backtestovaný minulý půl rok, jak to vypadalo. A bylo to fakt fajn. A tady někde, tady. Tak, jdeme na to. Začínám tím, že si vyznačím key levels. A samozřejmě musím prvně jít na New York Open. Tak, ježiš, tady je nějaký crazy New York Open. Ale vyznačím si key levels, to jsou... Tyjo, to snad byl nějaký víkend, ne? Ne, to je úterý. Ale tohle vypadá trošku insane, ale uvidíme. Pro mě key level jsou tam, kde co cena nemohla prorazit. A pokud prorazila, tak vytvořila fair value gapy. Toto je pro mě key level. A tady bych možná i dal key level. No. Tady ty highs. Yes. Jdem po sekundách, protože většinou to entry záleží fakt jako na vteřinách. A uvidíme, jak to bude. Cena pušuje nahoru. To je v pohodě. To je dobrý. Tady bych šel klidně long. Protože jsme bullish poslední dny. Šel bych klidně long pro tady ty highs a líbí se mi, jak ta cena teďka klesla. Jako 7 vteřin open. Klesnutí. Klidně můžeme mít short ještě. Protože tady je hodně likvidity na vybrání. Jako tady to všechno se dá vybrat. Uvidíme, co se stane. OK. Klidně jak dlouho ten trade trvá. Nebo čím díl jsme v té session. Vlastně jsme tam jako jenom minutu, ale většinou ta cena fakt jako extrémně lítá. Tady bych šel enter. Uvidíme, jak to dopadne. Stopku mám 40 a je 1:2. Tak. Kdyby první obchod byl prohra, tak by to bylo insane. Tady bych šel break even, protože tady ta zóna se mi vůbec nelíbí. Tady je dokonce... Na. Tady půjdu break even. Actually. Buď se to otočí, nebo ne. Neotočilo. A dohraje se to winning tradem. Let's go. Push it. Winning trade, nevadí.
break-even. Pro mě je lepší, abych si zachoval kapitál, než abych reálně ztratil ten obchod. Když třeba trading e-valy, tak se na to tak nesoustředím a radši jdu pro větší risk reward, nebo ne větší risk rewardy, ale jdu s větším kapitálem. Riskuju většinou procento, když trading e-valy a chodím 1:2, abych to dokázal pásnout během 3 dnů. Tady to je strong, tady jsem měl užít jen. Nevím, jestli budu čekat, nebudu čekat, máme tady likviditu, co by nás měla podržet. Let's go. Mhm. Insane. No, ani tak bych neměl win. No, možná měl. Možná určitě. Ještě tu strategii, nebo ty svoje vstupy do toho breakoutu jako testuju, protože tady vidíte, ta cena jak se odráží, prorazila, funguje jako support, tady si vytvořila malý order block, tady vytvořila další order block. Jsem in. To se mi líbí. I'm sorry. Vybudoval se tady nějaký nějaký zázemí pro ten obchod. A furt máme co doplňovat. No ježiš. Tady to se mi hodně líbí. Tak první winning trade. Většinou ty trady mi přijde, že když máte dobrý vstup, tak můžete jít mnohem víc RR, protože ta cena lítá extrémně při tom breakoutu. Pokud ten breakout přijde, v tom UMI, tak je insane. Vidíte, co je? 1:8. Ale necháme to 1:2. Tak další den. Silný push. Hodně silný push. Hodně silný push. Jdu in. Možná už je to pozdě. Možná dostanu Wicked out. Ale uvidíme. Let's see. Nedostal, takže krásný. 3% za týden. Raz, dva, jeden výherní, jedna prohra, jeden break even. Plus tady to, kdybych podržel, tak mám další výhru. A tady, kdybych měl možná lepší vstup. Určitě. Kdybych šel... to bylo hodně close, to bych nešel, to bylo hodně agresivní. Jedna prohra a 3 výhry. Docela valid, jak se to vyvrbí. Tady to se mi líbí, jakože na ten breakout, když jdete, ten UMI, tak fakt vám stačí jako... to se mi stává hodně, musíte trefit přímo 1:2, to 40/80, protože většinou se to otočí a většinou ten breakout potom funguje i na druhou stranu. To je insane, to se mi stalo třeba včera na funded účtu. No, tak dobrý, tak zrovna tady nic, ale já beru vždycky beru jenom jeden breakout. Žádný re-entry pro mě neexistuje, to mi přijde jak totální scam. A tady jsme skončili. Takže, kdybych bral po každé jenom jeden trade za den, tak mám tady ten týden na raz, dva, 2 výhry, 1 prohra a 1 break even. Celkově 3% v plusu za týden na eval úplně v topu. A je to pěkný, no. Mám rád tuhle strategii, když tak mi napište něco do komentářů, protože pořád se jenom učím, dělám to hrozně krátkou dobu, insanely krátkou dobu. A sbírám zkušenosti, no. Mám za sebou první
pásnutý fundit, který jsem bohužel před 2 týdnama jsem pásnul první fundit a minulý týden jsem ho prohrál, protože jsem chytl 7 dní lose streak, nebo 7 obchodů lose streak, jenomže jsem obchodoval, používám nějaký mentorshipy a ten trader, u kterého jsem byl, co tradí tady ty breakouty, tak on právě že bral, pokud nevyhrál první enter, tak chodil do tady toho re-entry, jako je to re-entry, ale za mě, co jsem si teďka natáčel a mám na YouTube za shorty, tak jsem si uvědomil, že ty re-entry většinou, ty mi vlastně skurvily, ty mi fakt jako pokazily ten účet, že jsem místo jednoho proherního tradu za den měl 2 a tím mi narušil totálně risk management a ztratil jsem vlastně veškerou sílu nějak ho vrátit zpátky, protože už jsem byl ve velkém drawdownu a už se to nedalo, už by to bylo fakt těžké, už jsem obchodoval třeba s $50 a to už byl extrém. Ale neměl jsem to tam nechat zajít. Teďka jsem kousek od pásnutí dalšího účtu a doufám, že to půjde. Dneska byl dobrý den, včera taky. A pokud zítra přijde další výhra, tak mám pásnutý další účet a budeme budovat buffer na payout. Yes, a to by bylo pro tady to video všechno. Když tak napište do komentářů, co vás zajímá, co mám natočit, jestli mám natočit další backtesty, po případě jestli mám natáčet přímo ten live. Já to mám natočený, ale nekomentuju to, jenom si to nahrávám pro žurnál. A jo, přeju všem hodně štěstí, ať se daří v jejich tradingové cestě. Zvládnem to, hlavně nesmíme přestat lidi. Os.